Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme zase v car dealershipu a můžete se všimnout, že máme milion. Ano, tento díl jsme začali tím, že jsme dodělali milion korun. Jenom trošku jsem farmil s Kubou, který tu dneska není, bohužel. Možná přijde, možná nevím, ale já jsem jako přemýšlel, že vydáme tak 700 tisíc a koupím si nový auto. Už jsem ho měl i vybraný, klidně vám ho tady ukážu. Měl jsem vybraný, teď nevím, kde je. Jo, blbost, to je ještě. To je hodně dál. Tady Audi S8. Za 400 tisíc. Jenomže já si chci koupit barák jenom za 100 tisíc. Abych jako zjistil, jestli se to vyplatí, k čemu to je a tak. Takže to je 100 tisíc. Pak tady potřebuji vylepšení tady toho druhý patro, to je 135 tisíc. To je nějaké, dejme tomu 300 tisíc, já vím, že je to 235, jo, ale dejme tomu je to 300 tisíc. No tak máme 700 tisíc. Tak kdybych koupil tady to auto. Teslu, asi Tesla, nevím. A ne, koupíme tady, přemýšlím se tady, McLarena 720 nebo Ferrari S90. Asi koupíme normálně tuto za 650, ať máme ještě nějaký prachy k dobru. Bum, lidi. My to máme, to auto. Fuj, ještě se tady změníme teda barvu, ať víme. Myslím, že takovýhle. Jako je to čím dál dražší a dražší, ale tak. Co si budem? Můžeme se spavnout, ale řídit to ještě nepůjdeme. Jo, a ještě se, jo, třída 3, chápu. Takže budeme muset vyupgradovat ty stojany. Což není dobrý. Ale protože se na to nebude mít prachy, ale tak nevadí. Ještě trojku? Ne, čtyřku. Yes. Jedničku potřebuju dát na třídu 3. Kam dám tady to Ferrari. Pak jdem na další stojan. Stojan 2. Au. Teď dám vylepšit. Je už nějaký drahý. A dám tady Audinku. Pak jdem na stojan 3. Změníme samozřejmě. Ale já jsem dostal tady to autíčko. Tady na tuto a pak jdem na stojan 4. Kde dáme tady toho čípa samozřejmě, protože tam dole pod tou hrou psali, že se mám připojit na nějaký link a dostanu auto. Tak tady je. Jdem se prohlídnout. Jako celkem, ani jsem se na to nestihl podívat, ale celkem pěkný auto. Podle mě v té hře mají prostě všichni, ale tak co si budem. Jdeme zkusit projet. Napřed to auto, co jsme získali. Já vím, vy už se jaký levný, ne? Vy už se těšíte, až projedeme to naše nový, ale nebojte se, za chvíli to bude. Ježiš, to je pomalý. Blé. Vyskočit. Taky na akcelerace. Držím plnej celou dobu. A vlastně si v podstatě můžem zajet koupit ten barák. Mně se líbí, jak to řadí. Ale počkejte, já tady je ten tunel, já potřebuji zajet tím tunelem tam sedem. Ještě kousek. Ale mouky tady potravujou, viď? Si vole.
To není normální tady. Tak pojď. 319. Nic to nejde. Jo, ale strašně dobře se s tím bude farmit. Prostě asi jako takhle, vám to řeknu, dvakrát rychlejš než tam tím autem. Dvakrát. Asi dvakrát úplně rychlejš ne. Jinak tady po levu můžete vidět rally. Jo, to si určitě ukážu v nějakým dalším díle, pojedem to rally. Ale jo, jsem dojel přesně tam, kam jsem nechtěl. Tak pojedem tady dál a tady já potřebuji věc. Já potřebuji věc k tím barákům. Nejsou to. Ale tak já tu potřebuji někde si jet. Zkusíme ještě jednou. A tady nebyla žádná odpočka, ne? Nebo? A nebo byla? Teď já nevím, já to zbytečně chci prodlužovat ten díl. Na to se vrátím zpátky do města tudy, ne? Já nevím. Zkusíme ještě jednou projet, jo, tady by the way okruh. Na ten určitě taky někdy půjdem, ale dnešní díle ne. Tak, já tady se staví nějaký dům. Nevím, se staví, ale já bych tady si chtěl jsme doma lidi. Samozřejmě tady ten oranžovej, jak jinak. Takže koupit malý dům, koupit. Doufám, že budu moct jsme do toho baráku teda. Počkej. No počkej. Vybrat. Upravit. Já nechci nechci modrý, já chci oranžovej. A chci zamknout. Tak. Nice. Já asi budu muset odemknout, veď. OK. Ty kokos. To jsem nečekal. Hop. A jdem se koukat na telku. Zapni tam něco, more. Hustý. Garáž. Na to koupelna. Má to garáž? Tady to má garáž. Ne. Ču kokos, další telka. Ježišmarja, tady jsem... Tak tady je garáž. No, další telka. Je tu garáž. Prosím, jestli garáž. To nemá garáž, sakra. Máme barák. Garej, nemá garáž. Jo. Tak nějak. No nic. Zamčený to je. Aha, my jedeme zpátky k nám a budeme upgradeovat. Tak jsme tady. A jdeme upgrade, jdeme koupit podlahu číslo 2, bombác. Výtah na auto. Já nemám prachy. Lidi, na to, že jsem si myslel, že mám až moc peněz. A zase jsem si koupil drahý auto, no. Tak, co si budem. Jinak proč mám... máš tam toho jeepa? To jsem dostal. Se koukni na video, budeš vědět hned. To kuku. Jinak. Teď můžeme vozit auta. Jeden nahoru. Jeden nahoru, kde komu? To je hustý. A jsme nahore, more. Tak se můžem dát auto, ne? Já zase musím dolů. Proč? Já musím tam. Sem. Ale tady máme vlastně stan 5. Do kterého můžem dát
tady tu ladu. Nice. Yeah. Ale máme to takhle v podstatě hotový, ne? Já si myslím, že dobrý. A taky si myslím, že je to konec tady toho videa. V příštím videu, jak už jsem řekl, že si vyzkoušíme nějaký ty minihry. Je tu rally, je tu dálnice, je tu nějaký drag race, nevím. Uvidíme, co tu všechno je, nějaký pouliční závody. To se všechno ukážeme v příštích videích. Takže já si myslím, že to je všechno. Můžete dát like, odběr, sdílet a čau. Čau.